Dobrý den, vážení diváci. Jsou tady poslední zářijové zprávy Dačické televize a já jsem ráda, že se s vámi mohu setkat u jejich sledování. Diskutovat s radnicí o plánované proměně městského kulturního střediska mohli obyvatelé Dačic u kulatého stolu. Vedení města jim představilo připravenou studii, zodpovědělo dotazy a vyslechlo si i řadu připomínek, s nimiž se bude pracovat při tvorbě projektové dokumentace. Setkání u takzvaných kulatých stolů slouží v Dačicích k dialogům mezi vedením města a obyvateli. Při poslední takové schůzce prezentovala radnice veřejnosti studii o plánované proměně městského kulturního střediska. Ta by měla zahrnout třeba i zcela novou přístavbu ke stávající budově. Když vezmu ty asi opravdu nejzásadnější změny, tak je to nové využití sklepních prostor, které bychom rádi uvedli do života. Další je elevace hlediště vlastně v hlavním sále, takže by mělo být to hlediště stupňovité, nicméně skládané, tak aby ten sál byl dále využitelný i pro plesy. Další věc, kterou uvažujeme, je zřízení restaurace s mikropivovarem. Samotná realizace projektu je otázkou příštích let. Vše bude záležet na tom, odkud a kolik peněz město získá. Předběžný rozpočet, který je velmi hrubý, musím říct, protože na základě studie je to jenom rozpočet, který se tvoří z objemu, tak mluvíme zhruba o 100 milionech korun z daní. Ale chceme schánět peníze, protože si myslím, že město jako takové nemá takovou částku, aby ji mohlo investovat do jednoho objektu. Nicméně, i kdyby dotace nevyšly, tak budeme mít k dispozici projekt, který nám umožní realizovat určité části tak, aby vlastně hráli s tím celkem. Na setkání přišlo více než 60 obyvatel města. Vedle upřesnění nejasností mohli přítomní vyjádřit, co se jim na studii líbí a nebo s čím naopak nesouhlasí. Nezdálo se nám, že tam bylo málo parkovacích míst pro ZTP, protože je tady dost vozíčkářů. Jestli by se chtěli zúčastnit, aby teda měli možnost zaparkovat bezpečně nebo se vlastně na akci vůbec dostat. Tak plus určitě ten pivovar bych vyzvihnul, že jo. Je to návrat historie. Ten cukrovár, jak říkali ostatní, taky není špatný nápad. Určitě bych ho taky tady zapojil do toho. Nějakou tu expozici kostky, jako taky není špatný. Třeba já jsem se dozvěděl o té kostce až ve škole. Dřív jsem taky nikde neslyšel o kostce. Jako mě se ten projekt líbí. Líbí se nám, že se tady začne rekonstrukce toho kulturního střediska, potom, že teda to bude bezbariérový přístup, pěkná parková úprava, i ty parkovací místa budou navíc. Záleží na tom, kde na to veme město peníze, bude to záležet všechno asi od evropských dotací a snad budeme spokojení. Zúčastnění dále kvitovali třeba nové využití sklepů, vyvýšené sedačky v sále anebo moderní vzhled přístavby. Negativní ohlasy sklidila představa suterénního parkoviště, kterou přítomní vnímali jako neužitečnou a zbytečně drahou investici. Nelíbila se ale ani malá kapacita plánovaného pódia anebo třeba to, že se po rekonstrukci nezvětší velikost hlavního sálu. Já bych řekl, že některé opravdu ukazovaly, že na určité záležitosti jsme trošku pozapomněli, viz výstava věnovaná kostce cukru, protože se nacházíme v budově, kde byl vlastně vyroben kostkový cukr. Pak bych řekl, že určité věci potvrdily to, co jsme si mysleli. Takže bych řekl, že ta diskuze byla věcná, byla k tématu, a řekl bych, že nic úplně zásadního tady nevzešlo, co by v té studii už nebylo zachyceno. S podněty, které na setkání zazněly, bude radnice nicméně pracovat při zhotovení projektové dokumentace. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Obeznámit se službami a vůbec fungováním Dačické nemocnice a také informovat se o inovacích a nákupu moderních technologií se mohou všichni zájemci při dnech otevřených dveří, které nemocnice pravidelně pořádá. Letošní den otevřených dveří proběhne 1. říjnový pátek.
Já bych za své spolupracovníky, kteří pracují v nemocnici Dačice AS, ráda pozvala naše občany Dačic a širokého okolí ke dní otevřených dveří, který už v letošním roce bude 6. ročníkem. Tento den otevřených dveří se koná 2. října letošního roku od 1 hodiny, kdy zahajujeme první prohlídkovou procházku po celém areálu nemocnice a po provozech, které můžeme našim spoluobčanům ukázat. A druhá tato procházka bude od 2 hodin, vždy je sraz před ředitelstvím nemocnice a navštívíme všechny provozy a všechna místa, která jsou v letošním roce opravována, rekonstruována, vylepšována. Pokusíme se našim spoluobčanům ukázat všechny nové přístroje, které jsme nakoupili v letošním roce a co jsme všechno udělali. Myslím, že kus práce tady naši pracovníci vytvořili, udělali, že naši pacienti jsou čím dál tím spokojenější se službami, které jim poskytujeme a rádi bychom to i těm, kteří zatím neměli možnost nás navštívit, co by pacienti ukázali. Díky zájmu obyvatel se knihovna v Dačicích navrátila k provozování knižního bazaru. Do 1. říjnového pátku je možnost nosit do knihovny nečtenou literaturu. Ta zde bude nabídnuta veřejnosti až do začátku listopadu. Až do 2. října přijímá knihovna v Dačicích od veřejnosti literaturu, kterou bude nabízet veřejnosti při dalším z knižních sekáčů. Že je možné sem ty knížky vlastně dopravit, nějak si je tedy označit. A potom v týdnu knihoven od 5. října začne v rámci výpůjční doby prodej za 2 koruny těchto knížek. Takže každý během té výpůjční doby počítáme s tím, že to bude probíhat po celý říjen. Si může odnést knížku, která se mu líbí. Knihovna v Dačicích provozovala bazary literatury už dříve. Po několikaleté pauze proběhne ve městě sekáč znovu, a to díky poptávce ze strany obyvatel. Lidi měli zájem, ptali se už právě delší dobu a myslím si, že to bude tak 3/4 lidí, kteří ty knížky chtějí donést, ale někdo určitě také přijde si nějakou knížku vybrat a doplnit si knihovnu. Lidé mohou nosit knihy jakéhokoliv žánru i stáří. Dobré je, aby byly knížky v dobrém stavu a aby o ně měl někdo zájem. Samozřejmě bychom byli rádi, aby to byly zajímavé knížky, třeba i novější knížky, aby nám někdo nedonesl na půdě zaprášenou nějakou třeba krabici, kterou tam někde našel. Přece jenom i ty knížky mají nějaký svůj život a zastarávají. Každý, kdo si na bazaru knížku vybere, zaplatí za ní symbolické 2 koruny. S tím, že vlastně ten výtěžek bychom chtěli použít na odměny pro krámek lovců perel, což je celoroční soutěž pro čtenáře dětského oddělení. A to je potom vlastně závěr té roční soutěže, vyvrcholení, bude takový krámek a tam bychom chtěli nějaké odměny pro ty děti vlastně za ten výtěžek z toho sekáče nakoupit. Po celý říjen bude literatura pro bazar umístěna v proskleném prostoru mezi hlavní budovou knihovny a skladem knih. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Pedagogové základní školy Boženy Němcové v Dačicích se snaží nenásilnou a zábavnou formou přivést děti ke sportování. Během roku tak pořádají několik turnajů. Letos se opět po roce v měsíci září konal další ročník duhového turnaje. V roce 2005 bylo na základní škole Boženy Němcové v Dačicích slavnostně otevřeno nové sportoviště. To byl také impuls k tomu uspořádat speciální duhový turnaj. Začátkem letošního školního roku tak tato sportovní akce proběhla již po 11. V tělocvičnách školy hrály dívky volejbal a přehazovanou. Venkovní hřiště patřilo chlapcům a kopané. Za rok máme několik turnajů, není to jediný turnaj, který provádíme, ale je to takový úvod do školního roku. V rámci turnaje duhového hřiště si žáci tedy zahráli především míčové hry, které je baví. Pokud samotní rodiče vedou své děti ke sportu, tak k němu mají mnohdy velmi blízký vztah po celý život. Mezi dětmi jsou oblíbené jak klasické sporty, tak i moderní. Řekla bych, že ty modernější jsou taky oblíbené, ale i ty klasické, jako jsou třeba vybíjená, tak jsou pořád oblíbené u dívek. Cvičení na hudbu taky třeba mají rádi, když s nimi cvičím v tělocviku zumbu nebo aerobik. Posilování taky, ale to až u těch starších. Jinak u těch mladších asi normálně klasika míčové hry vybíjená a přehazovaná. V rámci tělesné výchovy nezapomínají pedagogové ani na tradiční atletické disciplíny.
U nich platí pravidlo, pokud dětem jdou, tak je zároveň i baví. Tak já je nenutím, beru, že pokud mají nějaké svoje limity, tak chci, aby v nich udělali svoje maximum a to mi stačí. Hlavním cílem podobných turnajů a sportovních dnů je především přivést děti od počítačů a tabletů ke sportování. Tak, aby si každý z nich vybral takový, který je bude bavit i v budoucnu. Z Dačic Blanka Horčičková. Na první týden v říjnu si Městská knihovna v Dačicích přichystala řadu zajímavých akcí pro veřejnost. Vše se ponese v duchu Zažijte knihovnu jinak, což je téma letošního ročníku Týdne knihoven. Také letos se Dačická knihovna zapojí do celostátní knihovnické akce Týden knihoven, která je v tomto roce plánovaná na 1. říjnový týden. Motto letošního ročníku zní Zažijte knihovnu jinak. V jiné podobě se tak představí konkrétně internetové stránky knihovny. Nový web se spustí právě při Týdnu knihoven. Každý, kdo do knihovny přijde, bude obeznámen s novými funkcemi a službami stránek. Zájemci si budou moci vyzkoušet například registraci přes internet anebo výpůjčku elektronické knihy. Druháci ze základních škol v Dačicích budou při Týdnu knihoven pasováni na rytíře řádu čtenářského. Ke slavnostnímu obřadu dojde na státním zámku. Odstartuje také další ročník Univerzity 3. věku a po celý týden bude v Dačicích probíhat také knižní sekáč. V úterý 6. října bude v knihovně pokřtěna kniha Jiřího Albrechta Poslouchej v dálce už píská lokálka, která je pokračováním jeho předešlé literární tvorby. Autor je dačický výtvarník, který na místním gymnáziu vyučoval výtvarnou výchovu. Nová kniha vypráví o zajímavých místech z okolí Dačic, Jemnice, Slavonic a nebo Telče či Třeště. Křest knihy je spojen s autogramiádou a poslechem lidových písní z Dačicka, které si připravili manželé Šedovi. Zahrají a zaspívají také žáci dačické Zušky. Týden knihoven v Dačicích proběhne od 5. do 11. října. Ve středu 7. října startuje v Dačicích další ročník Univerzity 3. věku. Téma aktuálního kurzu jsou evropské kulturní hodnoty. Každý, kdo by o vzdělání uvažoval, může přijít do Dačické knihovny v 1. říjnovou středu v 9 hodin ráno. Já bych chtěla pozvat všechny seniory nebo lidi nad 55+, pokud chtějí se dozvědět něco nového, chtějí se setkávat se zajímavými lidmi, tak bych je chtěla pozvat do dalšího vlastně ročníku virtuální univerzity 3. věku. My ty kurzy, které probíhají v Dačicích, jsou tu dvě skupiny, tak je to vlastně soustředěné všechno pod knihovnou. A jsou to kurzy pod Českou zemědělskou univerzitou. Ta nabízí vlastně řadu kurzů, ze kterých si ty účastníci vybírají. A 7. října ráno v 9 hodin začíná vlastně ten zimní kurz. Já bych chtěla všechny pozvat, i jenom ty zvědavé, mohou se přijít podívat, mohou se seznámit s tím, co to obnáší a klidně zase mohou odejít, anebo mohou zůstat a zkusit si vlastně ten kurz, jak to probíhá. Letošní téma máme evropské kulturní hodnoty, což si myslím, že bude zajímavé téma. A probíhá to tak, že se vlastně setkáváme jednou za 14 dní. Jsou tam dvouhodinové vlastně konzultace, ve kterých zhlédneme společně to video, ten film a pak společně si uděláme test, takže se nikdo nemusí bát a pak už individuálně si každý to studuje a dělá si to tedy sám za sebe. Takže ta možnost tu je a pokud jste zvědaví nebo máte zájem, tak 7. října ráno v 9 hodin se budeme těšit v knihovně. Výstavní chodba Dačického muzea patří až do konce října tématu husitství. Expozice je spíše historického zaměření. Předkládá autentické výpovědi přímo z dob husitství a návštěvníka vybízí ke hledání souvislostí mezi historií a otázkami, které jsou dosud aktuální. Také Dačické muzeum si připomnělo 600 let uplynulých od upálení mistra Jana Husa. Muzejní chodba patří výstavce, která zvláštním způsobem předkládá souvislosti tohoto českého reformátora s jeho příznivci a následovateli husity. Poukazuje také na samý zrod české reformace spojovaný právě s osudem mistra Jana Husa.
Výstavka je specifická v tom, že nevypráví o husitech s odstupem. V několika ucelených okruzích, které jsou chronologicky seřazeny, vypovídá o husitství jako takovém, o jeho historickém základu. Na téma husitství nepohlíží z role posuzovatele. Prostřednictvím vystavených informací dává promluvit jemu samému. Autentické texty učenců a nebo celých skupin autorů jsou různého zaměření i stáří. Návštěvníkovi muzea umožní zkoumat dávnou minulost, ale také současné problematiky. V závěru expozice zazní slova generací o několik století mladších, které prezentují historické události z hlediska potomků a snaží se postihnout podstatu dosud aktuálních otázek. Do muzea v Dačicích propůjčila výstavku Historická společnost pro aktualizaci odkazu české reformace Veritas. Bude zde k vidění až do konce října. A další příspěvek bude také patřit výstavě. Novou expozici v hale Starého zámku zahájí slavnostní vernisáž v sobotu 3. října v 16 hodin. Chtěl bych vás pozvat na další výstavu fotografií, která se uskuteční 3. října v 16.00 tradičně na Starém zámku v Dačicích. Tentokrát ta výstava bude trošku zase z jiného soudku. Bude zde vystavovat malíř a fotograf Antonín Střížek. Zejména to bude výstava fotografií, ale ty fotografie budou doplněny i jeho akvarely. Antonín Střížek patří mezi naše významné malíře. Je to vlastně zařazen do takzvané postmoderny. Jeho práce jsou umístěny v Národní galerii. Je to doopravdy známý malíř. Takže jsme i zvědav na celkový výstava vyzní, protože to bude kombinace jeho fotografií a pár akvarelů. Výstavu, jako vždycky, chceme ještě něco doplnit. Tentokrát bude výstava doplněná o vystoupení kytaristy, jedno z našich nejlepších kytaristů, Joea Carafiata. Je to jinak kytarista skupiny Plastic People a Garage, který tady na výstavě zahraje a bude tady takový i malý minikoncert. Dačice byly i v letošním roce součástí Dnu evropského dědictví. Projekt, do něhož se každý rok zapojují města z celé Evropy, má mimo jiné za cíl přiblížit kulturní dědictví našich předků. Při druhém zářijovém víkendu tak bylo ve městě zdarma zpřístupněno hned několik kulturních institucí. Každoročně se v září po celé České republice konají Dny evropského dědictví. Letos byly spojeny s víkendem 12. a 13. září. Do akce se zapojilo také město Dačice. Jde o celoevropskou akci. Je to akce kulturně poznávací, vzdělávací, společenská. Jejím cílem je hledání cest ke kořenům naší civilizace. Druhý zářijový víkend mohli návštěvníci i obyvatelé Dačic zdarma navštívit hned několik památek. Například místní renesanční věž, která po zdolání 148 schodů nabízí výhled do krajiny z výšky 32 metrů. Během obou dní byla také obzvláštněna obvyklá prohlídková trasa na Dačickém zámku. Letos jsme na Dny evropského dědictví připravili otevření části depozitáře zámku, a to 3 místností v západním křídle, které dosud návštěvníkům byly ukryty. Ty místnosti prošly takovou drobnou rekonstrukcí, čili některé z nich jsou nově vymalované a především jsme tady nainstalovali mobiliář, který doposud prostě nebyl vidět. A nemá to parametry prohlídkové trasy, která by měla nějaký svůj vlastní příběh. Spíš jde o to, že jsme chtěli předvést to, co návštěvníci zatím nemohli vidět, plus k tomu ještě koupelnu posledního Dalberga, barona Johana Dalberga, která vznikla na konci 30. let. Veřejnosti byly zpřístupněny také interiéry obou dačických kostelů, které lze jinak navštívit jenom během mší. Interiér kostela svatého Vavřince upoutá freskovou malbou 3 oltářů hlavního kostela svatého Vavřince a vedlejších svaté Panny Marie a svaté Valburgy. Klášterní kostel svatého Antonína Paduánského zdobí oltář s obrazem, který líčí zázrak svatého Antonína Paduánského uzdravujícího jenocha. A interiér kostela zdobí práce místních sochařů a řezbářů.
Volný vstup mělo i Městské muzeum a galerie, kde je mimo stálých expozic v současné době k vidění výstava moderního umění, konkrétně abstraktních obrazů a trojrozměrných objektů Zdeňka Šplíchala. Z Dačic Ondřej Alexandr, Kronika. Dačické zprávy s premiérovým datem vysílání 25. září končí. Mějte se fajn a za 7 dní na viděnou. Dobrý den, vážení diváci, vítejte u televizních obrazovek. Začíná zářijový datel u starosty a i tentokrát je naším hostem starosta Dačic inženýr Karel Macků. Dobrý den, pane starosto. Dobrý den i vám divákům. Začněme mostem přes Dyji. Jeho rekonstrukce komplikují dopravu ve městě a na objížďce jsou často vidět dačičtí strážníci, jak korigují dopravu. Funguje změněná dopravní situace bez výraznějších obtíží? Je pravda, že za tu dobu, co probíhá rekonstrukce mostu přes Dyji, tak se řidiči poměrně naučili jezdit přes, vlastně po objízdné trase přes přejezd u vlakového nádraží a situace se docela uklidnila. Je pravda, že rada města poskytla i výjimky pro nákladní automobily, hlavně jsou to nákladní automobily buď to dačických firem, anebo firem, které zásobují dačické firmy. Nicméně tyto výjimky neplatí v hodinách od 6.30 do 8 a potom odpoledne od 13.30 do 15 hodin. Pokud by se na objížďce objevily nákladní automobily, byť s výjimkama v tuto dobu, tak rada může rozhodnout o odebrání výjimky vlastně celé firmě. Městská policie řídí dopravu hlavně na křižovatce u firmy Centropen a řídí i ve spolupráci s policií České republiky. A řekl bych, že i když někteří řidiči už od doby autoškoly zapomněli, jak se projíždí křižovatka řízená dopravním policistou, tak jejich činnost výrazně přispívá plynulosti dopravy na této křižovatce. Doprava se určitě sklidní, až se most znovu otevře. Jak to jde s jeho opravou? Dokončí se všechno ve stanoveném termínu? V poslední době byly dokončeny opravy čel a jsou kompletně dokončena ložiska, včetně ložiskových bločků a jejich podlití. Byla zároveň zahájena oprava vodovodní trubky, protože při demontáži se ukázalo, že jí prosakuje voda, tak trubka bude použita jako chránička a bude vyvložkována, takže práce v této chvíli pokračují podle harmonogramu. Máme za sebou 3/4 roku a proběhla už také většina významných investic, které jste si jako město naplánovali pro letošní rok. Zkuste představit ty nejvýznamnější. Rozhodně nejvýznamnější investicí letošního roku je práce na vybudování základní technické infrastruktury v lokalitě za školou a tam už se práce blíží k závěru. Předpokládáme, že ji převezmeme někdy do poloviny října. Stejně tak do poloviny října bude dokončeno zateplení budovy mateřské školy Božiny Němcové na Červeném vrchu a do konce října bude dokončeno i zateplení základní školy Božiny Němcové a budovy gymnázia. V září předpokládáme i dokončení rekonstrukce komunikací v Toužíně a za námi je vodovodní přípojka pro mateřskou školu v Dolních Němčicích, zateplení domů s pečovatelskou službou, rozšíření veřejného osvětlení v Hradišku, kanalizační přípojka u letní scény, modernizace technologie čistírny odpadních vod a zaokruhování vodovodu v Chlumci a osazení svodidel v Bílkově. Takže letošní rok byl na investice poměrně bohatý
a ani ten výčet, který jsem uváděl, vlastně nepostihuje úplně všechny. Začnou Dačice do konce letoška ještě nějakou další zásadní investici? Vzhledem k tomu, že už prostě se přiblížil podzim, tak nás čekají spíše drobnější záležitosti, jako je osvětlení hřiště za lávkami, jako je plynofikace občanské komise v Dolních Němčicích a oprava krovů a stropů v Hostkovicích. Zároveň ale připravujeme už investiční akce na příští rok. Pojďme na další téma. Obyvatele místní části města Lipovce dlouhodobě trápí dodávka pitné vody. Zkuste představit, o co jde. Místní část Lipolec je zásobována z obecních studní. A i když v minulosti došlo ke zřízení nového vrtu, který posílil množství vody, které je dodáváno do Lipolce, tak v obdobích sucha je té vody stále nedostatek. Zároveň v horní části Lipolce je i nízký tlak ve vodovodním řadu. Město už podniká nějaké kroky k vyřešení této záležitosti. Vytváříte projektovou dokumentaci a budete žádat o peníze z dotace. Představte divákům i tyto skutečnosti. My abychom vyřešili ten dlouhodobý problém se zásobováním vodou Lipolcem, tak jsme navázali na předchozí projektovou dokumentaci a zpracováváme projekt na připojení Lipolce k vodovodu Landštejn. Počítáme s tím, že ten vodovodní řad by se natáhl z Hostkovic a zároveň při jeho zřízení bychom i postavili nový vodojem právě proto, aby se zvýšil tlak v horní části Lipolce. Současně s vodovodem chceme položit i potrubí pro kanalizaci nebo kanalizační potrubí, tak aby v budoucnu bylo možné napojit Lipolec na čistírnu odpadních vod, se kterou počítáme v Hostkovicích. Ještě bych se zeptal tedy na ty finance. Jak to bude řešeno, tato situace? Chceme žádat o dotaci z operačního programu Životní prostředí a doufáme, že ji obdržíme. Pokud by se tak nestalo, tak samozřejmě ta realizace bude potom záležet na množství finančních prostředků, které má město k dispozici, ale já osobně si myslím, že mezi priority města má patřit zajištění pitné vody, kvalitní pitné vody pro všechny občany. Pojďme k dalšímu tématu. Léto je pryč, ale i tentokrát je v Dačicích určitě na co vzpomínat. Město, ale i další organizátoři si na prázdniny připravili celou řadu zajímavých akcí, ale i turistických taháků. Jak hodnotíte vydařenost letošní sezony? Myslím, že letošní turistickou sezonu můžeme považovat za velmi úspěšnou. Kulturní a nakonec i sportovní nabídka byla velmi bohatá a nakonec nám přálo i počasí. Obrovskou výhodou Dačic, tak jak jste uvedl, je i to, že kulturní a sportovní akce nepořádá jenom město, ale pořádají je i další občanská sdružení a další subjekty. Když bych měl akce vyjmenovávat, určitě bych na nějaké zapomněl, tak jenom jako příklad bych uvedl tradiční akce, jako je Festband, Dačické cukrování, Rockfest, divadelní hudební festival za Dačickou kostku cukru, Dačická řežba, kovářské dny a i volejbalové turnaje na koupališti, které mimochodem letos zažilo velmi úspěšnou sezónu, protože koupaliště v Dačicích navštívilo více než 30 000 návštěvníků, což je vlastně rekord za celou dobu trvání koupaliště. Nakonec se osvědčily i novinky, jako je například prázdninové hraní pod Lipkami a nebo s dechovkou pod Kaštany. Dačice měly také letos poprvé svoji vlastní olympiádu. Prozraďte divákům, jak vás vůbec napadlo pořádat něco takového a jak se akce vydařila. Tenhle ten nápad zrál už několik let. Podle mého není důležité jenom budovat chodníky, cesty, stavět domy a podobně, ale i posilovat vzájemnou soudržnost mezi lidmi. A proto jsme uspořádali, jak řekla na olympiádě její konferenciérka Hanka Kocmálová, její pilotní ročník. A celá akce vznikla hlavně díky práci Komise zdravého města a nově vzniklé Komise pro volnočasové aktivity. Nicméně na realizaci se podílela spousta dalších lidí i organizací a těm všem patří dík. Jsem rád, že výzvu přijelo 8 místních částí a Dačice.
a jsem přesvědčený, že při tom sportovním klání jsme se lépe poznali. Možná vznikla i některá přátelství, protože nakonec jsme všichni na jedné lodi a tak, jak se svět vyvíjí, tak si myslím, že i v budoucnu se budeme muset čím dál tím více opírat jeden od druhého. A myslím si, že ta základní myšlenka sounáležitosti se podařila naplnit a navíc si myslím, že jsme se při tom všichni báječně pobavili. A co příští rok? Plánujete si Oldu zopakovat? No, určitě. Předpokládám, že poražení budou chtít odvetu a vítězové budou chtít své vítězství obhájit. Pane starosto, já vám děkuji za vaše odpovědi. Děkuji. Vážení diváci, děkuji i vám za pozornost a za měsíc opět na viděnou. Naschledanou.
Také letos se Dačická knihovna zapojí do celostátní knihovnické akce Týden knihoven, která je v tomto roce plánovaná na 1. říjnový týden. Motto letošního ročníku zní Zažijte knihovnu jinak. V jiné podobě se tak představí konkrétně internetové stránky knihovny. Nový web se spustí právě při Týdnu knihoven. Každý, kdo do knihovny přijde, bude obeznámen s novými funkcemi a službami stránek. Zájemci si budou moci vyzkoušet například registraci přes internet anebo výpůjčku elektronické knihy. Druháci ze základních škol v Dačicích budou při Týdnu knihoven pasováni na rytíře řádu čtenářského. Ke slavnostnímu obřadu dojde na státním zámku. Odstartuje také další ročník Univerzity 3. věku a po celý týden bude v Dačicích probíhat také knižní sekáč. V úterý 6. října bude v knihovně pokřtěna kniha Jiřího Albrechta Poslouchej v dálce už píská lokálka, která je pokračováním jeho předešlé literární tvorby. Autor je dačický výtvarník, který na místním gymnáziu vyučoval výtvarnou výchovu. Nová kniha vypráví o zajímavých místech z okolí Dačic, Jemnice, Slavonic a nebo Telče či Třeště. Křest knihy je spojen s autogramiádou a poslechem lidových písní z Dačicka, které si připravili manželé Šedovi. Zahrají a zaspívají také žáci dačické Zušky. Týden knihoven v Dačicích proběhne od 5. do 11. října. Podzim patří v Dačickém muzeu modernímu umění. Všechny tři výstavní místnosti zaplnily obrazy a trojrozměrná díla Zdeňka Šplíchala. Ten se věnuje zejména abstraktní tvorbě. Obrazy, které mohou zaujmout sitou barevností, jsou rozděleny do několika tematických celků. Objektům je vlastní jednoduchost a při jejich tvorbě umělec užívá nejrůznější, mnohdy i všední a běžně dostupné materiály. Právě teď si pustíme ukázku z výstavy, kterou si v muzeu můžete prohlédnout až do 11. října. Thank you.
Bohemia Motion Pictures uvádí. Přijde obrovská potopa, Finny. Voda? Tady? Představ si to. Konec světa. Potopa světa. A všichni se zachrání na obrovské lodi jménem Archa. Všechna zvířata jsou na Arše vítána. Pokud jsou na Noémově seznamu. A co uděláš ty? Vážně myslíš, že to vyjde? Na Archu se dostaneme. Uvidíš. Najdeš nové přátele. To má být vtip, nebo co? Dobrý, že jo? To jakože, podle tebe vypadám takhle. To byl jeho nápad. Ale ne. A najednou Archa pryč, rodiče pryč. Tyny! Potopa světa. To je ale klika, že teď nejsi sám. To je úžasný nápad. Jen ti, co dokážou držet při sobě, mají šanci v tom největším dobrodružství všech dob. Jmenuji se Mobesi. Vítej v týmu. Tahle loď se pro nikoho vracet nebude. Zdrhnul. V kinech od 20. srpna 2015. Elektra. What is your ultimate fantasy? Can you show me how tender you can be? Doug Hansen. What do you do when you're not climbing, Doug? I deliver the mail. First mailman on Everest? Hope so. I like that. I know there's a lot of mountaineering experience in this room. You wouldn't be here without it. But Everest is the most dangerous place on Earth. How's the weather? It's good. I wish I was with you. We'll all go climbing together next time. The three of us. What about your wife? Oh, she's been fine with it ever since we divorced. Good morning, people! If it isn't the mayor of base camp, sit down, man. Climatize. Human beings simply aren't built to function at the cruising altitude of a 747. Our bodies will be literally dying. So the game is, can we get you up to the top, down to the bottom? Before that happens. Ready yourself! This is suffering, man. A few more days, the rest of your life you'll be a guy that got to the top of Everest. Pick up, mate. We got cloud coming up through the valley. It's a lot of it. Oh, no. We got people stranded up there, and storm is getting worse. We got a problem. We're out of gas, Doug. Just go. No, I'm not leaving you behind. Come on. I don't want to die, man. Can you hear me? Rob? You've got to get moving. No! Is anyone to make it? You can't. I love you.
Také dačické muzeum si připomnělo 600 let uplynulých od upálení mistra Jana Husa. Muzejní chodba patří výstavce, která zvláštním způsobem předkládá souvislosti tohoto českého reformátora s jeho příznivci a následovateli husity. Poukazuje také na samý zrod české reformace, spojovaný právě s osudem mistra Jana Husa. Výstavka je specifická v tom, že nevypráví o husitech s odstupem. V několika ucelených okruzích, které jsou chronologicky seřazeny, vypovídá o husitství jako takovém, o jeho historickém základu. Na téma husitství nepohlíží z role posuzovatele. Prostřednictvím vystavených informací dává promluvit jemu samému. Autentické texty učenců a nebo celých skupin autorů jsou různého zaměření i stáří. Návštěvníkovi muzea umožní zkoumat dávnou minulost, ale také současné problematiky. V závěru expozice zazní slova generací o několik století mladších, které prezentují historické události z hlediska potomků a snaží se postihnout podstatu dosud aktuálních otázek. Do muzea v Dačicích propůjčila výstavku Historická společnost pro aktualizaci odkazu české reformace Veritas. Bude zde k vidění až do konce října.